Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude speciál za to, že jsem vzdal 10 000 odběratelů. Je to úplně neuvěřitelné číslo, nikdy jsem nevěřil toho, že to vlastně můžu dosáhnout až takhle velkého čísla. Já všem moc, strašně moc děkuju a já doufám, že tady to video, který vlastně točím kvůli tomu, že jsem vzdal teda těch 10 000 odběratelů, konce už 10 030, že se vám bude líbit, že se ho všichni užijete. Mám pro vás připravený opravdu, počkej, já to spočítám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, takových 6 postav, na kterých si protočíme podzemka, epiky a v čele se světem 22, kam teda půjdeme asi až někde uprostředka videa. Nevím, kolik bude mít minut ten let's play, se omlouvám, že to bude delší, ale já si myslím, že speciálek si to zaslouží. A vlastně na S22 budeme protáčet, až budu mít level 104, aby mi padaly ještě o něco lepší epiky. Pak tady mám z postavy, tady mám teda S21, tady nic moc asi dělat nebudem. Ale mám tady potom postavy na S1, 2, 23 německý, 15 český, 600 turecký a portugalský sedmičce, kde jsem teda šetřil houby opravdu fakt hodně dlouho na té, a teď na té postavě dokonce mám zdolený jenom jedno podzemko a to není, to je opravdu na většině postavách jsou takhle jakoby starý ty podzemka nebo nedodělaný, protože jsem si je prostě šetřil jsem tady houby, zlaťáky, takže opravdu máme co dneska dělat a já si myslím, že se do toho rovnou můžeme pustit. Akorát nevím, kde začít. Ten díky dva špalíky si udělám. Ne, začneme na světě 15. Kde teda mám trošičku větší level a mám tady 140 hub. A já doufám, že mi tady padne pár epiků, aby jsme se potom mohli zdolat, mohli podívat rovnou do podzemka. Já teda mám skoro full epik, ale je mi úplně k ničemu, že jo? Protože hodně starý. Dokonce jsem si prokliknul jednu houbu a já doufám, že za těch 140 hub, což vůbec jakoby moc není, že by mohlo padnout třeba aspoň 3 epiky a aby jsme se potom ještě mohli kouknout i do toho podzemka. Zatím teda nic, za 14 hub, ale už je tady první epik a je to na všechno, ale je lepší dokonce i než ten, co mám. Já ty bodky na trojce, takže ho určitě koupíme. Budu kupovat asi všechny epiky. Kdyby padla třeba zbraň na trojce, to úplně, och, to by bylo fakt libový. Sice o tom dost silně pochybuju, musím si ale taky koupit nějaký elíky, aby jsme mohli jít do toho podzemka. A je tady opasek 348, ale ten není moc lepší, ale tak koupit ho můžeme. Nasadím si elík na výdrž a ještě teda bych potřeboval buď na štěstí, anebo na, tady, na životy, tak, 25% životů. A tady mám jaký, tady mám docela dobrý ty epiky, takže na ty tady kašlu. A no, 262 jsem. Sice moje postava tomu moc, teda moje pozice tomu moc nenasvědčuje, ale opravdu jsem. 69 hub, krásný číslo. A můžeme zkusit ještě pár těch, pár epiků, 292. To kupovat nebudu, protože to už, ahle, 287. Paráda, krásný epik. A tady ten vlastně můžeme rovno hodit do vecka. Tak, pojď, 282 boty. Jestli se mi to vecko teda načte, tak už. Tak, paráda. Máme tady něco pro mýho pomocníka, pro Berta. Myslím, že se jmenuje ten debil. 328, 280. Tak ne, dobře. Jsem se asi trošičku spletl. Nechám si 20 hub na ty podzemka. To mě mrzí, že jsem koupil teda ten na všechno, ale zákon schválnosti prostě. No jo, je tam kosa, máme full epic. 692 310, je to tam a můžeme jít točit podzemka. Podívejte se na to, kolik hub mi stačilo, aby jsem dal full epic, krása. Sice není, není nejnovější, ale určitě postačí. Helgore, pekelný, ty padneš, ti říkám. Krásný epik. Neříkejte mi, aby nepadnul, na toho mám prostě. Helgore pekelný, už třetí epik dostal. Pojď. A pojď ještě jeden, pojď. Je to tam a je to kytara, neuvěřitelný. Ho, k
kytara, oh my god. Hoho. Já nechci nic říkat, ale já jsem asi mega epic laker. Kytara, no lol. Ty vole. Uf, tomu jsem rozdýchal. Kouzelná víla Jindra. Tak se ukaž, Jindro. Myslí se, no ou, ta je trošičku silnější. Pojď kritiky dej, škoda. Myslím si, že škoda, teď on kousíček chyběl. Ale ta už asi nepadne. Ale škoda, fakt škoda. Ale ten Helgor ne úplně libovka, haha. Ne, já jsem fakt spokojený, protože... no asi nepadne, protože ona je fakt docela silná, ta Jindra. Můžu to zkusit ještě tady sově, jaký má rozptyl, ona má hodně malý rozptyl, tady ta má větší. Tak to můžeme zkusit s tou kosou. A nevypadá to moc líp teda. Do půlky životu jí uberu, no. Já si myslím, že zase časem, až jsem koupím pár hub, tak třeba příštím epic eventu by padnout mohla. Já zkusím ještě věž, ale nejdřív ještě si vylepším tady své pomocničky. Ho, já jsem úplně šťastný. 295, tak, nasadíme tady to, jemu. A můžeme rovnou teda zkusit 38. poschodí věže, který by mělo padnout. O, bez problémů, štěstí 584. Ne, 300! Paráda, paráda. Tak, další krásný epic. Tak si myslím, že dnešní speciální videjko se nám krásně rozjíždí. Humpty Dumpty, tak se ukaž, frére. Nemáš ani zbraň, ty šašku. Ale dal mě, to je šašek. On mě dal tento šašek, Bert mu hodně ubírá, a teď on by měl padnout. Ouuu, 615 000 HPček, tak to je hodně krutý pro mě. Tak pojď, a teď on dokonce jsem nemusel ani zasahovat, 347. Je to lepší, takže prodáme tady, nebo neprodáme, zahodíme tady ty démonské. Ty a já zkusím ještě Jindru. Ale Jindra asi, tý se moc nechce. No, škoda. Kousek, ale už mi došly houby. Docela brzo. A tak zkusíme si tadyhle samozřejmě nějakou arénku, protože by jsem to měl takon docela drtit a dostat se trošku vejš, no nevím kam. Ale na jakou pozici mám asi tak. No, mohl bych se dostat klidně na 50. pozici, ale... To by byla dlouhá cesta, protože ztrácím to asi 50 000 hlasů, což je hodně. Takže se světem 15 se na dnešek už asi rozloučíme. A můžeme se kouknout na... Tak, tady na svět 7. Portugalskej, kde si teda nejdřív asi... Ne, neprotočíme si tady žádný, ale... Protočíme si tady... Já nemám ani koupený ty tady. Já nemám ani hoditový ty klíče. To by mohl být malinko problém, ale jak vidíte, tak tohle to jsem, tohle jsem vždycky chtěl udělat. Úplně si to tady drtit a jak vidíte, tak z pěti podzemek mi zatím nepadnul ani jeden epic. Z sebe by mi byl k ničemu, ale stejně, že jo. Tak, masitý golem. Hele, epic, 37 všechno. Tak já se ho koupím, aby se neřeklo. Jo, nasadím spíš. A pan Temnot už je trošku hardcore, jo. Dobře, tak zkusíme nejdřív, teda půjdeme na druhý podzemko. Já se ještě kouknu, jestli mi tady nepadnul klíč v questu, nějaký jakýkoliv. Nepadnul. Aha. Dobře, jak to nevadí. Boty naštěstí, no, tak to je fakt paráda. To je mi úplně k ničemu. Co je tady? Síla, výdrž, síla. To nechci. Obratnost 3. Obratnost 21. Krásně staré věci. Kostlivec je down. A jak vidíte, tak mi nepřidávají snad ani žádný questy, nebo expy teda. Jestli jsem si to všimnul sám a všechno 35. Dobře, já si to nasadím. Tak. A ohnivý elementál. Toho ale dám. Tak. Kamenný troll. Já jsem chtěl tady udělat tu 50. Aby jsem mohl tady protáčet epiky, ale asi to moc nevypadá. Tak já se kouknu, prstínek hodně silný, jak tak koukám.
Rukavice taky. No, mohlo by něco padnout ještě. Výdrž 83, výdrž 73. Já mám strašně velkou výdrž. A to je docela špatný. Tak takhle. To jsem si ho koupil úplně zbytečně, to brnko. Předtím výdrž 78, já chci ale na sílu rukavičky. Si myslím, že by padnout mohly. Tak se ukažte. Výdrž, síla 70, síla 73. Já tady mám dobrou zbraň, myslím, už koupenou. Jo, inteligence, štěstí, inteligence, štěstí. Říkám, že chci rukavičky. Tady ty, no ale s trošku jinýma věcma by to chtělo. No tak, rukavičky tady? Ne, rukavičky tady. Já už ani nejsou rukavičky, já chci rukavičky a oni prostě nepadají teďkon zrovna. Síla 73. Tak. A ještě prstínek, protože ten jste taky mohli vidět, že je hodně špatný a hele, dokonce už tady je. Paráda. Tak. A jako můžeme zkusit toho kamennýho trola. Kamenný trotl padl. Pán temnot. Pořád ne, jo. Má 800 a 500, ale toho bych měl dát, akorát že tím, že jsem var. A je down 58 300. Krásný epic. Tak. A Skubus červených pekel. Ten už je trošku těžší a toho už asi nedám. OK, tak, to je nějaký dlouhý jméno, tak na toho si určitě zautočíme, protože je to noobka. Aha, ono je to vlastně level, já jsem mezi level má 27. To vůbec nevadí, já si tady můžu vypít jedno pivko. A můžeme si tady zkusit najít ještě nějaký ten klíček, protože by mi klidně mohlo padnout nějaký další podzemní. Tak, tady si ještě můžu zadat quest, teda. Milion 115 a S23 německá, 114 zub, žádný epic, takže myslím si, že by něco určitě mohlo padnout. Tak, co uvidíme, jestli něco padne hezkého, ale určitě by mohl padnout aspoň jeden, dva epiky. No, to asi možná víc a neštěstí, ale zrovna epic já nechci. To jděte trošku někam, no, někam. Žádný epic, paráda. A už docela hodně hub. No vlastně jeden padl, ale byl naštěstí. A já naštěstí nechci, já chci trojstat. Padně nějaká trojstatová zbraň krásná. A já budu plně spokojený. Tak pojď. Já ti věřím. Já ti věřím. Dobře. 50 hub a jeden epic naštěstí, to není zrovna dobrá bilance. Epic gun. Oh yes, krása, je to tam. Epic gun, přesně na tu jsem čekal. Tak a můžeme zkusit protočit ještě. Hej, víte, taky tady mám připravený lektvárky, který jsem si šetřil od nějakého prvního levelu. A opravdu mi ten okřílený padnul už na prvním levelu za goldy. Tak já si tady klidně můžu kupovat ty, protože mám hodně, hodně, hodně. A epic a dokonce klíček, tak si koupíme klíček a hajzl papír. Paráda, paráda, paráda. Tak, já se radši zase kouknu sem do zbrojírny, i když teď to nepadá úplně krásně, ale. A je to tady další epic. Paráda. Tak. A už mám jenom 20 hub. Tak jo. Nasadíme si elíky. Teda ten zbytek elíku. Máme plný elíky. A máme pročištěno 20 podzemních podlaží. Tak co, kolik jich dáme? Schválně si tipněte v duchu 10, 8, no já si myslím, že bez problémů by jsme jich pár dát mohli. A je to další epic gun, ale trošku k ničemu. Tak co tady? Skubus, a hele další epic 64. On je teda sice horší, ale ne, zatím se ho můžeme nechat u sebe. Tak on už teda epic to nebyl, ale taky dobrý. Tak co ty? Hele další epic 67, tak to určitě si nasadíme, to je docela dobré. Ne, já nejsem hekrou, to opravdu padá takhle. ale tak on úplně nejsem rád za tu Epic Gun, ale určitě lepší než nic, lepší než nějakou holí do voka. Tak, co dál padne? Už máme jenom na 13 podzemek. Což je docela škoda, že jsem tady nezačal šetřit ještě trošku dřív. Epický prstínek 91 trojstat, krása, krása. Ty jo, takhle se mi už hodně dlouho nedařilo. Tak co tady máme? Epic 83, všechno.
Jo, zatím to tady vypadá, že bychom možná dohromady dali i ten full epic. Epic gun pro změnu. Tak to je velmi pěkný. Hodně hezký, ale už jenom 9 hub, to mě tak mrzí. Epický štít, 59 všechno, jo, nasadím si ho. Proč ne, že jo? Tak, co tady máme dál? Stinokodýla, nedal epic, to je hajzlík. 74, taky bez epiku, škoda. Pojď, a epická mapa, krása, paráda, epická mapa. 2, 4, mně chybí už jenom 3 věci do full epiku a mám 5 hub. Tak pojď. Škoda. Tak jo, tak teďkon. Jo, rukavice jsem potřeboval, nice. Haha, full epic se blíží. Co tady, já jsem ho nedal, škoda, to byla chyba, chybička se vloudila. 78, epický opasek. Tak pojď na hrdelník, teďkon padne na hrdelník. Pojď na hrdelník. Pojď na hrdelník. Ale on fakt padnul, ale bohužel to není epic, ale nevadí. Já si myslím, že já jsem tady s tím full epicem, no až na ten debilní náhrdelník jsem spokojený. Já jsem... Tohle jsme udělali za 120 hub, kdo by tomu věřil? Ale je to tak? Opravdu... Ty vole, za 90, omg. Za 120 hub jsme tady udělali full epic. Skoro teda. To je až neuvěřitelný. Jo, přesně takhle jsem si to představoval. Úplně tyhle. To je fakt libovka. Tak já si dám teda hlídku. Už natáčím 16 minut a mám fakt úplně strašně velkou radost. Protože já jsem úplně nadšenej. Protože mě to fakt padá. Já jsem úplně laker. A už vím, jak zapnu S22, tak ono mi to padat přestane. Na koho mám zautočit? Na tu pixe, má tady nějak 61, tak, osmej jsem. Co tady máme dál, S2, ale tady nemám moc teda toho, moc goldu, já tady nemám ani na jeden epic se mi zdá, obratnost 47. Můžeme zkusit teda nějaký podzemí, ještě předtím než se do toho vrhneme, aby mi, tak, masitý golem. Tak, paráda, první epic, já ty epiky potom asi budu prodávat, aby jsme mohli protáčet o 47, to je docela dobré, tak si to klidně nasadím. Pán temnot, toho nedám. Ohovný gremlin, paráda. Já opravdu udělám ty podzemka jako jenom, abych dostal nějaký goldy. 42. Počkej, já si musím nechat trošku té obratnosti, takže já to udělám takhle. Ohnivý elementál, já jsem blbej, že jsem tady tak trošku zapomněl šetřit. Tak, už se mi to trošku vylepšuje. Kamenný troll. A hele, epic naštěstí, no ale on není moc drahý, bohužel. Skubus. Nedám skubus, dobře, nevadí. Jak říkám, tak tady ty postavy jsem si jel jen tak for fun. Každý den jsem tady udělal třeba dva questy, aby jsem získal tu jednu hobičku. A další dokonce, podívejte se. Teď rovnou prodám oba dva. Tak. Sírový lupič. Padá na 232 goldu. Zdá se mi, že zatím mám asi tak na jeden epic, což je hodně málo. A já nedám ani větrnýho elementála, to se mi nějak nezdá. Chrastivá kobra, bude bez šance. Dobře, tak můžeme zkusit najít nějaký ten epic na 74. Někde myslím, že to bojuje, jestli to je tady. Není. Někde. Tak nebudu to hledat. A doufám, že padne nějaký hezký epic. Kdyby padla epic gun opět, tak bych se vůbec nezlobil samozřejmě. Tak se ukáž, frérem. Jinak, proč jsem... Já jsem ještě dneska musel čekat na té S22. Tam zrovna dobrou věc. Jsem tam musel čekat na to, až mi padne klíč od 8. podzemí. A já už jsem skoro udělal tu 104, takže jsem ještě čekal. Než ji udělám, aby mi padaly teda o ty trošku lepší věci. Měli to sice jenom o dva staty, ale tak každý dva staty jsou dobrý. Brnko, já ho tady zrovna mám, proč musí, tak tady to padá úplně přesně tak, jak si to nepřeju. Ale tady mám už 72 všechno a není ani drahý ten epic, takže já ho klidně koupím. Jo, a kdybych, já nemám elíky.
A kdybych je zase koupil, tak bych neměl na ty epiky. No, teď jsem si to moc dobře nepřipravil teda. No, a já teda to asi přeskočím. A kde mám ještě nějaký hezký? Kde mám, oh, hele, jedna houbička. Tak pojď. Počka, počka, já můžu ještě tady vylepšit, jo. Dobře, dobře, dobře. Tak, co mi píšou v cechu, určitě nějaký grat. Jo, mi nikdo nepogratuloval, no tak to ne. Věšť král bratka. Bez problémů by měl asi padnout, si myslím. No jo, no a prstínek 291 všechno. Já tady mám 314, no a tak to si asi vezmu já, protože to je lepší. Inteligence, výdrž, štěstí. Tak, co tady mám? Všechno 283. Tak já ho asi změním ve vecku, ale dneska ne, a i zítra, nebo nemůžu, jo, a i zítra ho změním ve vecku. Já se ho tady zatím dám, zbraň tady to můžu prodat a tady to si takhle nasadím tu kytárku. A podíváme se na S6 tureckou, kde mám level 62 a určitě tady nějaký epic taky můžeme vyhrabat z shopu. A ještě jsem si teda ani nekouknul, kolik mám těch zelených podzemí, ale vím, že to moc nebude. Bylo to vlastně, teď ten svět je od S21 český. Tak, a hele, epický rukavičky. Tak, koupíme samozřejmě. A co dál? Bum, bum. A dokonce na trojce, takže paráda. Brnko naštěstí, děkuju, nechci. A já bych tady asi nejdřív šel, možná bych šel nejdřív zkusit ty podzemka, ale já nemám úplně asi dobrou zbraní. 138, no, docela jo. A musel bych. Jo, tak já se nejdřív podívám po nějakých věcech normálních a potom půjdeme zkusit ty podzemka nějaký. Obratnost 108, třeba takovýhle věci, paráda. Výdrž 109, to nechci, protože bych měl zase malou obratnost. Ach jo, tady je to tak složitý. Výdrž 117, dobře, zase padne na výdrž a já zrovna potřebuju na tu debilní obratnost, ale bodky 125, to je určitě o dost lepší, takže ty si koupím. A hele, já jsem ani kupovat nemusel. Tak dobře, protočíme si tady nějaký elíky a samozřejmě ještě nějaký další věcičky. A třeba než se nám tady zase začne dařit jako na světě, nevím kolik, protože to si nepamatuju, to už je na mě moc údajů. A já potřebuji teda, hele, epická mapa 74 všechno, tak tu si koupíme rovnou. A co dál? Něco hezkého. Ale já chci lík na obratnost taky. Kdyby padnul, tak by to byla fakt paráda. Obratnost 116, tak. A ještě obratnost 115. Tak, taky koupíme. Tak on už mám teda zase moc velkou obratnost oproti výdrži. A já teda potřebuji ještě ten elík na obratnost. To už škoda, že tady není za goldy. Já jsem si mohl teda koupit aspoň ten. Naštěstí, ale tak už ho mám i tady. A tady, tak, plný. Už mám. Já mám dokonce větší štěstí než výdrž. Základ se výstroj 344. A to mám jenom tady v tom, asi ne. Nemám ještě štěstí. Jo, aha, já mám na zbraně štěstí. Tak to jo, tak to jo. Tak to potřebuje ještě zbraň teda, no. Obratnost 116. Jo, ale to se hodí. Tak a už ještě teda tu zbraň by to chtělo koupit. A už mi docházejí houby zase. Obratnost 200. Tak, paráda. Máme ji tady. Nebo 240 dokonce, ale. Tak, ještě lepší zbraň. A epický bodky. 73 všech. 73 300, ale já se teď vrhnu do podzemí. Kolik jich mám teda těch podzemek? Jedno! I'm happy. No vidíte, jaký jsem laker. Tak jo, 35 podzemek padne, to vám slibuju. Nebo 36 dokonce. Tak, další. Hlstivý vampír. Bude to úplně lehoučce a já bych to třeba začal zezadu, že by mi padaly ty epiky 72, ale to vlastně nedám. Takže větrního elementála 52, epický luk, ale je horší. Bohužel.
Pirát temnovou se nedám, tak začneme tady u Starokrysy. A hele, epický bodky, oni tady nakonec padly i takhle, ale ty jsou docela špatný, takže ty kupovat nebudu. A tak, Prachopír nedá epic, nevadí. Co dál? To byla nějaká tarantule, myslím. Sírový lupič, další epický luk a opět na všechno, ale opět je to horší o trochu. Lstivý holomek, rukavičky 54, všechno. Škoda, že nepadne už něco jiného. Zlý vlk, zase nic hezkého. Síla, obratnost, brnko. Zlý bandita, toho už nedám. Tyjo, vodní glom. Tak jo, výdrž 16. Yeti, tak jsou kaš Yeti. Všechno 24, tak to je hodně slabý. Takže ty věci, které potřeba, určitě nebudu prodám, takže to je takhle. Kostlivec. Prstínek k ničemu, děkuju. Ohavný gremlin, taky dole. Kamenný obr, bez problému down. Ohnivý elementál down. A kamenný trotl, už dnes po druhý padl, 63. level už dokonce. Paráda. Skubus, černý světel. Tady ten obrázek tam dřív nebyl, ne? Ten jsem tady ještě neviděl snad ani. Démone, jak to, že nepadneš? Tak jo, uděláme smrtku. Uděláme kostěnýho válečníka. Hajzl papír, děkuju, děkuju mnohokrát. Mr. Voodoo. A zase epic k ničemu, masitý golem. Bez epiku. A pán temnot mi dá nějaký epic. Prstínek naštěstí, ne. Proč já? Proč prstínek naštěstí, omg? Já to jsem přesně nechtěl. Co ty, frére? Jseš down? A tak bychom rovnou mohli dát i tu pekelnou bytost, si myslím. A hele, bodky a ty už se mi hodí, paráda, ještě jsem tam ty nekupoval. Zlý bandita, pirátem novous. A hele, jo, 66, aj, škoda, nevadí, sírový lupič. Jo, 62, toho nedám, jo. Tak dobře, zlý bandita, 64, toho taky ne. Tak frére, ty jsi nejmenší level, tak se ukáž, padneš a padnu si, paráda. Tak jo, dali jsme 28 podzemek, krásný číslo. A já si tady ještě nezadám arenku, protože takhle už ji mám. Tak co, už tady padne konečně ta 104, ještě jeden quest a měl by padnout 95 000 quest. To bylo trošku lepší než tamto. 63 podzemek, 90 tisíc, bude mi to vůbec stačit, no 45, nevím. A kde ještě máme nějaký s7.com.pt. Tak, tady jsem říkal, že už na nic nemáme a že tady hledám nějaký klíček. Tak, S6, S15, já už jsem to skoro všechno vyplejtoval. A S1, 197 hubek, 101 level. Takže je to podobný jako tady. Tak uvidíme, kolik mi bude, za kolik bude stát nějaký ten epic. A rovno se do toho můžeme pustit, protože 200 hub už je docela hodně a hnedka epic tady mám a koupím ho samozřejmě. 24 tisíc stál. Tak to mám, to je docela špatný zjištění, protože já nemám na té 22 tolik goldů. Teď tam mám asi jenom 160 tisíc a to moc teda není. Kolik mám tady podzemek? 34. To je trošku víc než na těch ostatních postavách, ale hele, lík na výdrž. Tak, nějaký epic by to chtělo. Na inteligenci nechcem obratnost, lík na obratnost určitě, jo. Lík na výdrž už teda mám. Tak pojď. Jinak tady ty postavy, všechny ty 176 a tak. Jo, tak ty jsem si zakládal někdy o prázdninách, kdy jsem vám psal, na jakých světech chcete, abych hrál s váma. A to jsou teda oni, jestli abyste neřekli, že jsem je někde ukradl nebo něco takového. Ale teda v čarobchodě těm epikům se moc nechce, jak tak koukám. A hele, prstínek, 119 všechno. Tak, krása. A co ještě tady teda? Tak. Ještě jeden epic by to chtěl a potom bych se kouknul do podzemí.
Kolik mám zbraně? 250, špatnou. Hele, všechno 101, tak. A ještě teda nějakou tu zbraň najdeme. Buď na obratnost, anebo epic. Epic by byl lepší, všechno 98. Krása, další epic teda. A co dál? Au, tady je ta zbraň, výdrž, síla. Já chci na obratnost, anebo epic. Inteligence, paráda. Tak co dál? Štěstí, já chci obratnost, sakra. A teď jakoby, to by měly padat aspoň ty věci, které já chci. A hele, tady 406. A tady prodáme asi tejto, toto, toto, toto a toto a toto. Tak a jdeme teda do toho podzemka. Vykrádat hrobu, tak samozřejmě tady zase nemáme otevřený ty podzemí. Nějaký, ale to vůbec nevadí, si myslím. A hele, dokonce i padnu ten epic, škoda, že jsem ho kupoval. Ale tak nevadí, že? Zlozvolný králík. Tam mám ještě 4 minutky. Hrdlořez. To je bez problém, ale oni nedávají epiky, jak to? Začněte dávat epiky, nebo se naštvu. Tak, řvoucí raptor a oni nedávají epiky, ty normálně, co je to? A hele, bodky, paráda. Zelený rex. A zase bez epiku. Banditosaurus. Nic. Album 47%, docela dobrý. Zase bez epiku. A baženou gorgonu už nedám, jo? A hele, všechno 101. To se hodí, tak obratnost můžeme prodat tady ty věci všechny. A já bych sem ale potřeboval to, ten klíč od toho dalšího podzemí. Bažina Gorgona, já vám říkám, že by padnout klidně mohla. A nebo vůdce pirátů, helejme se ho tady. Takhle. Ty už nemám jenom zbraň, takže můžeme zkusit ještě protočit pár hub v tom čaroobchodě. A hele, hnedka je tady. Tam, víte co myslím. Nahrdelník, nechci elík na životy. Sice by mi to docela ulehčilo práci, protože bych sem asi dal to bodzemko, ale je to 15 a za to může být lepší epic. Tady mi vydrží díl, hele mapa. Ajajaj, to vypadá, že už jsem skoro full epic, no ne? Ale asi ten full epic nedáme, jak se mi tak zdá. Leda, že by sem, protože má levou i pravou stranu full epic. A 46 pročištěných podlaží, Tak co, tři houby asi epická zbraň nepadne, co? Tak, nepadla. Jo, kouknu se tady, jestli nemáme nějaký klíč. A nemáme. Vůdce pirátů. Aj, je down, ale všechno 100. To jsem úplně nechtěl teda, no, ale tak nevadí. A ještě bažená Gorgona. 14 zub a hele je down hnedka, všechno 102. Pojď, dej mi epic gun, prosím, já tě sundám a dej mi hnedka epic gun potom. Pojď, ne, škoda. No tak, 2748 HPček, to je hodně málo. To bylo hodně krutý od tebe, draku. Pojď, a hele, inteligence, ale škoda, že nepadl ta epic gun. A co tady ještě máme teda? Kraosaurus, to už je boss, jo. Ten už asi nepadne, no. Tak, poslední houba, a jak to koukám, tak potřebuji ještě minutu a 20 vteřin, hej. Jakože já tu houbu mám, jo, frajere, takže hezky se ukaž. Tak, je to průzkumník proti průzkumníkovi. Level 103 proti levelu 130 a vedu, už prohrávám a nedávám to. To se dalo čekat. Tak jinak, na S1 mě určitě budu rád, když mě pozvete do cechu. Jsem docela silnej, si myslím. Na level 103, 2300 a 1400. S tím, co tady mám, by jsem ale mohl klidně na tom, kdyby jsem měl tady otevřen další dvě ty podzemka, tři teda, tak by jsem určitě měl stejně podzemek jako na TS22. Mám ještě 49 a tady to už mám, myslím, že skoro kompletní. 103, aha, 103 a tady mám taky 103, ne? Počkat, kde to je? Tady? Jo, 103 a 103.
A mám tady 2300 a 1400. Dobře, tak tady jsem trošku silnější, trošku dost. To my můžeme, já teda za chvilku půjdu. Půjdu teda protáčet, ještě co je tady. Jo, tady mám ten portugalský něco. Takhle, pojď klíček, klíček. Škoda, zase není klíček. Ach jo, to je smůla, to je smůla. Co tady, nějaký quest si ještě dát nemůžeme, tak si dáme nějakou arenku. Phemeris. A už teda se to blíží, protože už teda skoro, já už natáčím asi přes půl hodiny. Hezké. Jo, tady ještě na S2 teda. Jo, to je tohle. Tady nemám ty goldy vlastně, no. Obratnost 256. A tady z toho zbraň by se mohl dát nějaký to podzemko, ne? A hele. A ten už by jsem mohl prodat trošku líp. Nemohl. Škoda. Skubus. Tak, další down. Odstrašující démon. Ne, ne, ty padni, ty umři. Ti říkám, že umřeš. Dobře, tak neumřeš. Ale dalších pár podzemek. A hele. Všechno 54. To si můžu klidně nasadit. Nebo za 1700 to prodat. Zuřivý vlk. A hle, Epic naštěstí, pojď, prodá se aspoň za 2500. Tak jo, a to zase rozprodám tady ty věci různý. Když tady to je o trošku lepší ještě než tohleto, ale tak nevadí, zlý bandita. A je down, 666 goldů, škoda, že nedal trošičku víc. Obluda, nic. Větrný elementál, škoda, že nedal Epic naštěstí, protože... Helejme se ho tady, pojď za 2000 goldů, jo, paráda. Sírový lupič. Ahle, zbraň. A za 3000 goldů se prodá. Paráda. Stinokodýl. Nic. Ahle, epic 78 trojstat. Tak co je dražší? 1700 a 6000. Tak tady to určitě prodáme. Ahle, my se už máme 20 000 goldů. No. Tak slavík nepadne a chrastivá kobra. Asi taky ne. Dobře, ale odstrašující démon by ještě mohl. Nemohl. Jako proč by nemohl, když jsem ho skoro dal i down, paráda. A za 5000 goldů. Tak, už tady můžeme si teda něco vytočit, něco málo. Já se teda ještě kouknu, jestli mi už to bude stačit do toho levelu. Dobře, tak ještě jeden quest potřebuji. 50 000, bude mi to stačit. 3, 6. Jo, jo, to už by mělo asi. Tak pojď, ještě 5 minut potřebuji. Tak a někdy jako najít tu S2, někde, tady. A jdeme si najít nějaký Epic 93 stat. Za 3000 a 15 zub, tak. Asi jsem ho kupovat nemusel, ale tak je to lepší o trošku. A co dál tady máme? Tak pojď. Pojď, no tak, no, můžu tady zkusit koupit ten Elík, ještě jeden. A zkusit se kouknout po... nějakým tomu, škoda, já ho zrovna mám, ten náhrdelník, to je škoda. A hele, klíček, za 2500 mám ho koupit, nebo ne? Za 2500, ale já bych to podzemí stejně nedal, takže ho koupat nebudu, ale Elík naštěstí nechci. Já bych chtěl Elík ještě na výdrž, protože potom by už to mohlo padnout opravdu, tak. A teď teda můžeme zkusit ještě jednu řadu těch podzemek. Peklná by to zelí. Jo, paráda, za 3000 goldů se prodá. Obluda. Tak. Pirát Pepa Slavík. A halejme se, jak to najednou jde, no, paráda. No jo, no, Elíky dělej svoje, je to vidět. Řezosaurus. Halejme se, epic na všechno. Paráda, ten se hodí. A co dál? Řvoucí raptor. Nic jo. Dobře, ten už je trošku silnější, zvolný hruzokraj, to je 82. Ale teda ještě vykradač hrobu taky ne. Tak jo, tak jdeme najít nějaký ty epiky. A s těma epikama by už to mohlo padnout, klidně si myslím. Ještě nějaký ty podzemka? Tak se ukaž, frérem. Tak. Zatím teda nic. Pojď, no tak, no tak. Teď už jsem protočil 20 hub a zatím žádný epic.
A vlastně tam jsem měl za 120 hub skoro full epic, a tak jsem na to zvědavej, kolik hub, co to je. Ono se mi to buglo. Dobře, nebo spíš laglo, ale tak to je jedno. Pokračujem dál a no tak, já chci, aby něco padlo ještě. Hej, ale jako by to už je divný, že za 30 hub mi nepadne ani jeden epic. To si děláš srandu, ne? Ale tady to už je fakt moc, jakože 40 hub a ani jeden epic. Tohle není fair. Předtím mi padlo prostě každých 5 hub epic a teď jakože ani jeden, jo. Za 60 hub mi chcete říct, že mi nepadne ani jeden epic. Hej, tak jakože to si fakt děláte srandu, už ne? Tohle bylo svinský šejku. Dobře, obratnost štěstí, obratnost o 40. Opasek nebo rukavičky, tak aspoň... Jo, ale já už nemůžu protáčet. Co tady, 73, 76, vykrádač hrobů. Ten nepadne, ale tady by mohl ten zlovolný, nemohl jo. Řvoucí raptor je 80. Tak pojď, ještě raptor a je down, paráda 77. Tak nakonec mám ty goldy a nemám zase, a hele, dokonce 88. padla. Tak, takhle, ale já už nemám na ty epiky, takže smůla, řvoucí zlený rex, ou, to už je 94, to asi ne, zlozvolný hrůzo králík, ale, no, pojď, ty zmetku, nechce se ti, jo, no dobře. A co vykradačovi? Tomu se chce, já jsem to věděl. A máme 4 huby na vůcelou pežníku, ou, škoda, kousek chyběl. Ještě 2 huby, jedna poslední houba. Tak pojď. Klik, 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 protože mi to vždycky zasekne, když mám už jenom jednu houbu, to je nějaký divný. Tak jo, vykradač hrobů, level 90, já jsem 77, má o 300 lepší staty. A nedávám ho, dobře, nevadí. Nevadí. Tak, já koupím takhle. Koupím ještě ten elite na výdrž, ještě jeden, abych měl do zásoby. Síla 140, to jsem měl koupit. Ne, já, jo. Uf, už jsem se lek, že jsem zase udělal nějakou chybu blbou. A teda, tady si dáme nějakou arenku. A už mi končí konečně quest na světě 22. Tak už se asi pustíme do poslední části 104 level, tak. Já teda už to tady zavřu asi, protože tady nic dělat nebudem, si myslím. Tady asi taky ne. Takže já to tady pozavírám trošičku, aby mi to aspoň třeba něco se stalo. Aha, ono se to najednou nechce načíst ani. Zajímavé. Tak jo, tak já to pauzu, až se mi to načte, jak to zase zapnu. Tak, už se mi to správně načetlo. Takže máme 170 tisíc a můžeme jít protáčet nějaký hezký epiky. Tak, snad mi tady padne něco za 300, všechno 103. Jo, tak to je přesně epik, který vůbec nepotřebuju. Takže se koukneme do čarou obchodu, protože tady mi chybí víc po trošku. A od teďka už to začíná být trošičku vážný, protože tady na té postavě mi fakt záleží, helíme se, epik na všechno 104. A já bych chtěl aspoň nějaký epiky na trojstat, jakoby jo. A hele, no další epik na všechno. To zase bude epic event, už to vidím. Tak pojď, něco pořádného. Škoda, škoda, škoda. Nein, nevím, jak se to řekne. Pojď, pořádně. A teď už nepadne žádný epik, jo, paráda, přesně to jsem čekal, já jsem měl koupit tam ty dva na všechno. Okřídlenej, dobře, tak si koupíme jeden okřídlenej, ale to je všechno. Víc už je koupat nebudu, ale vždycky se kouknu. Ze zvědavosti samozřejmě jenom. Kolik mám tady, 87 všechno. Tak pojď, já chci už nějaký trojstar hezký. Jo, jasně, takže dneska už mi asi žádný
epiky ve zbroji v čarobchodě nepadnou, takže se koukneme radši do zbrojírny. Třeba to tady bude trošku zajímavější a snad nepadne epik na štěstí. Tak, pojď. Ještě 14 zub a měl by padnout, mělo by něco padnout, si myslím. Nebo ne. Hele, jako frajeři, já vám říkám, aby padl nějaký epik pořádný. A hele, 124. Sice je to ten, no, ale tak nevadí. Sice jsem vyměnil. Paráda. Takže na všechno. Teda naštěstí, jak jsem říkal, že ho nechci přesně. A zase naštěstí. Tak jo, to jsem přesně chtěl. Tak jo, ale teď už opravdu by mohlo něco padnout hezkýho. Pojď. Pojď. Zatím mi padnul jeden epik. Dobrý teda. A už jsem protočil asi 100 hub. To jakoby... To je další epik naštěstí. To je prostě zákon schválnosti, že na postavě, kde chcete mít ten full epic a opravdu vám na tom záleží, tak on prostě nepadne. Já mám takovou normálně z toho chutí to, se na to vykašlat tady na té postavě, protože už 200 hub a zatím nic nepadlo. No, skoro nic spíš, lépe řečeno. Tady už nepadne žádný epic, jak tak koukám. No, všechno 103, ale hele, za goldy. A není ani tak drahej. Takže ho koupím. Tak. Takhle. Tak aspoň tohle mi trošičku zlepšilo náladu a zase se kouknu do zbrojírny nějaký. A ještě mám v záloze svůj osvědčený trik s F5-kou. A hlejme se, já bych vlastně mohl zkusit ještě nějaký podzemko tady v tom, protože to jsem ani neskoušel a já ho asi fakt nedám. Je ty. 132, tady je ten pekelný kyklop, to je 138. A tady je krutý gremlin 144. Ty jo, sakra. Se mi to malinko komplikuje už. Ale no tak. Já chci aspoň ještě jeden. Ahle, 102, já ho koupím, nebudu se tady trápit s tím, že bych nekupoval epiky na všechno. Protože zas tak tolik těch hub nemám. Tak pojď. Kamaráde. Zase žádný epik a já zase zkusím čarobchod. Já jsem měl koupit tam ty dva, teď si to budu vyčítat a zase epik naštěstí. Tak pojď. Zase nic. Já mám prostě smůlu. Jak jsem byl předtím šťastný, tak jako... To už si ze mě děláte srandu. To snad není možný ani. Proč mi padají tady epiky na štěstí? Já už bych byl full epic se štěstím, se mi zdá, nebo já nevím. Ale fakt to tak vypadá. Tak pojď. No tak. Pojď, epiku na 300 ty prstínek anebo talisman. Pojď. Pojď, padni. Tady, teď se tady objevíš. Tak ne no. Pojď. Ano tak, nebuďte na mě zlí, teď už zase tady protáčím asi 50 hub a žádný epik. Mně se zdá, že ten epic event je opět k ničemu, protože když jsem kdysi na světě 14... Za goldy, ach jo. Teď žádný nebudu mít. Ach jo, už zase nemám, už ani na ty epiky nemám dokonce. To je fakt paráda, ale úplně přesně takhle jsem to chtěl. Měl jsem mi koupit tam ty zahouby, ach jo, proč jsem to neudělal? Bože. Ahle. Jo, jasně. Tak přesně tady mi předtím padnul tady ten, že jo? A já budu muset prodat tadyhle mojí zbraň úžasnou. No trojstat, ale já nechci, mě se nechce jí prodávat. Já prodám tady to. Rukavičky a
Jo, takže teď už mi tady epic padl, dokonce dva, a takže se můžeme podívat zase do zbrojírny. A hele, jo, opasek pro změnu, děkuju, paráda, opasek. Který mi už padnul, že jo? To je opravdu, fakt já jsem takový laker, že to není ani možný, všechno 104, a já to mám trojista 104. Počkej, to jsem měl koupit, ne! Chyba, chyba má se člověk učí. Takhle si to musíte brát, když uděláte nějakou chybu. A já je dělám docela dost často, takže aby se měl být už tak trošku dokonalý člověk, ale nejsem. Tak pojď, ještě je ten prstínek, ať mám aspoň tu pravou stranu kompletní. Ale mohl by padnout taky trojista, si myslím, ne? Co říkáte? Alebo ne? Nebo nepadne prostě nic, že jo, a bude to nejlepší, why not? Tak pojď. A hele, prstínek, jo. Už jsem ho mohl mít dávno, ale tak co nadělám? Zatím teda samý epiky na všechno padají. A nebo naštěstí. Tak jo. Tohle musí skončit, tahle série, takže já to refreshnu. A určitě mi to přinese štěstí. 520 hub už mám jenom, takže už jsem 300 protočil a nevypadá to zatím moc slavně. Měl jsem koupit třeba ty bodky tam, ty, že jo. Jo, hnedka ty dva prstínky na začátku. Jo, co mi to tam padlo, že jo, prstínek a talisman, a já ne, já musím počkat prostě. A teď jsem prokliknul trojsatovou helmu. Ach jo, ach jo. Ne. A proč na jiných postavách chyby nedělám a tady jo? To fakt není fér. Ach jo. Takže už dvě chyby. Dvakrát jsem protočil něco, co jsem neměl, a teď samozřejmě už neprotočím epic, protože špatný, takže já se na něj podívám klidně. Tak jo. A teď už prostě padne něco zajímavého, já tomu věřím. A já tomu věřím. Nebo můžeme zkusit vyhovovat nějaký podzemí, když už mě tady to už ani nebaví. Takže pekelný kyklop. Umři. No. Viděli jste, kolik mu zbylo životů pro změnu. To jsem plně celý já, prostě že jim takhle nechám pár životů, že jo. A potom se na něj trápím s dalšíma 200 houbama. A to je opravdu smůla, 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 smůla. Pekelný kyklop. Umři, no tak. Vidíte, a teď ho nedám prostě, no. Tak jo. Zkusíme to s epickou zbraní. Třeba přinese štěstí ta. Ale moc teda nevypadá. Jako mám obratnost a jakou výdrž. No vůbec, jakoby já ho vůbec nedávám, že jo. Co to je, jako. Já jsem tady úplně ve zoufalej. Tam to padalo úplně krásně všechno, to jo. Jety, vidíte, kolik mu zase zbylo životu? To prostě není. Tak jo, já jsem zpátky, ono se mi tak trošičku malinko předošlo natáčím, protože mi došlo místo na disku. Ale to asi vůbec nevadí. A mě štve, že tady nechce jít ten Yeti nebo Kyklop dolů. Protože já jsem lepší než oni. Ahle už. Paráda. Tak. Já jsem se aspoň trošičku uklidnil, protože jsem si dal koláček. A černý fantom už je docela silný, jak tak koukám, ale tak on jsem ho skoro dal. Ahle, je dole. Voilà. No. Že by koláček přinesl štěstíčko. Všechno je možný, co? No neříkejte, že ne. No. Koláček přinesl štěstíčko. Já si myslím, že docela velký. A doufám, že to štěstíčko si přenesu i na epiky. Ohnivý elementál. Jo, to je mák, jo. Tak ten by zrovna měl jít dolů úplně na pohodu, když mám docela hodně epiků na sobě. A nebo můžeme zkusit toho Gremlina. Krutý Gremlin. A tom se ani ale moc nechce teda. Ale už je dole. Paráda. Krutý Gremlin. Oh, no první pokus dávám krutýho jedu Gremlina.
Very lucky, motherfucker. A já teda prodám tyhle botičky a nasadím si toto a jdu protáčet, protože teď už asi nemám moc podzemek, který by jsem měl sundat teďkon teda. Bez polepiku. Ohnivý elementál by určitě měl padnout. Ale bezbožný mnich asi ne. Ještě mě zajímá, od kolikátýho levelu padá to dal to poslední to. To poslední podzemí otevření. Tak. Takhle a je to že o 9. Pyramida šílenství od 110. úrovně v questu. Dobře, takže to asi dneska nepadne ještě. Bezmožný mnich, ale já jdu teda protáčet a snad mi to teda fakt přinese štěstí, hele, epic na štěstí. Já jsem to vůbec říkal, to s tím štěstím. A já teda si zaťukám, aby mi to vydrželo. To štěstíčko, sice nepadl žádný epic na trojstat, z těch podzemek sice jsem jich dal asi 6, myslím. Což je hodně. Ale ještě bych chtěl minimálně 3 sundat. Epic go! Je tam. Epic gun. No. Tak pojď. Ohnivý elementále. Umři. Are you fucking kidding me? 1772 životů. Proč já? Ty vole, ale je down. Ale to teda... To byl teda dobrý infarkt. A lávový obr by mohl padnout taky, si myslím, ještě ne. Cech, co já ne, přepis ty instruktora. Díky. Dobro šel k zemi, Danko jak má 124. Vil 106 má, ale má 72 podzemí, což je pořád o 2 víc než já. Ross má 107, jo. 72 podzemek. A ještě je tady ten. Kdo by mě mohl ohrozit v levelu, tak je tady. Nebo spíš já ho doháním. 114 je Darky. Dobře, tak ten je na tom o trošičku líp než já, protože má opět podzemek a o 6 levelů víc. Ale třeba. Třeba ho. Pardon. Tak jsem zpátky, mě jenom něco zaskočilo v krku. Tak co, ještě mám teda tyhle dvě věcičky, které, a hlejme se, 130 určitě koupím, protože to je lepší o dost. Tak, a ještě teda brnko a rukavičky. Tak jste na řadě, fréři, tak padněte. Už mi padlo jedno nebo dvě brnka naštěstí, myslím. Nebo nějak tak, aspoň cca. A helejme se, opasek 128, bohužel. 108 všechno, no ale jakoby docela to takon začalo padat. Jasně, rukavičky naštěstí. To jsem přesně čekal. A takon ještě padne brnko naštěstí, že jo? Určitě. A já tomu dávám asi tak ještě 40 hub. A jinak už se na to asi vykašlu, nebo možná 100. A protože já si chci ještě nějaký houbky nechat třeba na zítra. Kdybych určitě mohl ještě něco dát. Zítra teda. Tak jo. Tak se ukaž, frére. No, zatím to nevypadá moc slibně teda. Obratnost 216, ale tak si určitě koupím zatím tady to brnko. A ještě 16 hub zkusím a pak teda třeba 50. Zkusím do podzemí. A možná ještě ty dvě padnou, protože teď jsem docela si zvýšil tu svoji obratnost. Pojď ještě 9 hub a tak on to nešlo vůbec zmáčknout. Proč? A rukavičky mám 204, tak se můžu koukat jen na rukavičky 211, výdrž, ale. A nebo brnka teda, jo, ale epický už potřebuji, helejme se rukavičky.
105 všechno. Na poslední houbu padli. A full epic kromě jedné věci a helejme se, to tady je 127 a tu asi rovnou můžeme prodat, protože já mám tady 130, že jo, takže ji prodáme. 109 sem, obří drak, to je var, dobře, tak vara si necháme na potom, bezbožný mnich teda. 158, ale to je hodně silný průzkumník, takže obří drak. Asi poslední podzemkou, který bychom možná mohli zdolat. Víc toho už asi nepadne, si myslím. Nebo aspoň dneska ne. Ale jakoby docela ho drtím, si myslím. Vždycky mu zbyde pár životů, nebo třeba osmina. No nevím, kolik to je tady to. Ale no tak, pojď. Škoda. Malinko. I down, tak. 110 level já mám pro dnešek splněno, já jsem spokojený. 7 levelů za den, to je dobrý, kdyby jsem si šel ještě točit třeba nový full epic, že jo, tak by jsem ještě pár dal těch podzemek. Ale už na to kašlu, hledajme se ještě prstínek, všechno 110. Tak, koupím si tady obratnost. A já jsem tady s tím, co je tady to, var, var. Třeba padne. No i když asi ne. Ten je hodně silný, jak to koukám. Tak jo, vulkanického ducha si necháme na příště. A já se s váma tady pro dnešní let's play z dnešního speciálku teda loučím. A těším se zase u dalšího speciálu, který by mohl vyjít už brzo. No to záleží samozřejmě, to nezáleží úplně na mě nebo na mě taky, ale hlavně i na vás. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se všichni a čus! A ještě jednou všem děkuju za to, že jsem zdal těch neuvěřitelných 10 000 odběratelů. Mějte se a hodně štěstí při tomhle epickém víkendu. Ať vám to hodně padá a mějte se. Čus!